Ano. Dobrý den, milí diváci, jsme tu zase zpátky. Hovořili jsme teďka o elektrickém podlahovém vytápění a sálavých systémech a my vlastně v tom velkoplošném vytápění chlazení budeme pokračovat. Já tady vítám pana Tomáše Pavloka z firmy FV Plast. Tomáši, my už jsme několikrát zažili rozhovor s FV Plastem. Vlastně vždycky to bylo o potrubí, bylo to o teplé vodě, bylo to o cirkulaci, o studené vodě, ale tohle to je vlastně váš další sortiment, kterým jste schopni vybavit domy, takže vlastně máte celoplošný systém, který umí vytápět, chladit, což je asi sen, protože pokryjeme zima, léto. Prosím tě, jak to tedy je s těmihle těmi systémy? Vy v tom máte svoje potrubí, ale je to prostě celek jako stavebnice, takže pro které domy to je? Tak v podstatě já se vrátím trošku do historie. Společnost FV Plast jako výrobce plastových potrubních systémů léta vyrábí, jak si zmiňovala, systémy pro distribuci vody. Nicméně cca před 10 lety se ten sortiment začal rozšiřovat primárně o potrubí, trubky, které se dají používat pro podlahové vytápění. S tím se začal nabízet ucelený systém toho podlahové vytápění, to znamená nejenom trubky, ale systémové desky, rozdělovače, regulace a všechny prvky, které jsou k tomu potřeba. A v podstatě vývoj jde dál a není jenom potřeba v těch domech obecně vytápět. Víme, roste, že už více chladit. Roste požadavek lidí na chlazení. Ať už je to tím, že se stáváme zvyklí na větší a větší komfort. Vzpomenu, před 20 lety úplně klimatizace v autě nebyla pro každého standard. Teď si nedovedeme představit auto bez klimatizace, tak to samé se teď začíná vyžadovat u těch bytových domů, rodinných domů a obecně v kancelářích a podobně. A klasické systémy na to chlazení, které využívají principu přímého výparu chladiva, proudění hodně studeného vzduchu, ne všem vyhovují. Asi všichni známe nepříjemné pocity. Klimatizace všichni známe, všichni bolí za krkem. Přesně. A ještě je to tak, že když je to třeba v kancelářích, tak každý na to reaguje úplně jinak, takže někdo tam přidává, někdo ubírá požadovanou teplotu a podobně. Takže vzhledem k tomu, že léta už nabízíme to podlahové vytápění a princip plošného chlazení je taky známý léta, tak je to na snadě, aby jsme naše potrubní systémy rozšířili o takové prvky a doplnili tu skládačku o systémy, které se dají použít na to chlazení. Primárně to chlazení se používá na stropní systémy, takže naše systémy vlastně jsou takový univerzální, dají se použít pro jakýkoliv strop nebo typ stropní konstrukce. Máme systémy podomítkové, máme systémy, které se dají použít jako k podhledům. A takže mokrý i suchý systém? Nebo... Dá se to tak říct, dá se to tak říct. V současné době, protože i trend u rodinných domů je více využívat podhledů na stropní konstrukce, protože se tam zase dají schovat, kromě elektroinstalace, třeba vzduchotechnika a podobně. Osvětlení, cokoliv. Slouží to pak i jako designový prvek. Tak v současné době nejvíce se snažíme nabízet a uplatňovat systémy, které jsou jakoby skládačka, prefabrikát, připraveny právě pro klasické standardní sádrokartonové podledové konstrukce. Jasně, takže a kde je ten zdroj, nebo co může být zdrojem, protože teď to jsou jenom trubky a voda. Tak, je to, řeknu to takhle, když vezmu analogii s tím podlahovým systémem, tak tam je relativně jedno, jaký zdroj je na straně, jestli je to kotel, jestli je to myslím, plynový kotel, jestli je to elektrokotel, jestli je to teplné čerpadlo a podobně. Vzhledem k tomu, že tady už se bavíme o chlazení, tak z těchto typů zdrojů umějí chladit teplná čerpadla, takže pro nás tím přirozeným doplňkem tohoto systému jsou teplná čerpadla. Teplné čerpadlo je obecně zařízení, které umí topit a který umí ale i chladit. Chladit znamená, že umí vyrábět chladnou vodu. Výhoda u těch plošných chladicích systémů je ta, že ta voda se nechladí na velmi nízké teploty. Teplotní spád, který se používá do těch velkoplošných systémů, je 16 na 19, částečně proto, aby jsme se drželi nad teplotou rostného bodu a částečně také proto, abych zachovával právě ten příjemný komfort z pocitu toho chlazení. To znamená, pokud mám velkou plochu, ta plocha mi při vyšších teplotách dokáže předat chladící výkon.
A já jako uživatel pak na oplátku získávám to, že tam na mě nic nefouká, nic nehučí a připadám si, jakoby, já to vždycky přirovnávám k naší kamenní chalupě, když já přijedu do naší pískovcové chalupy, tak tam v podstatě nemám žádný klimatizační systém, protože i v těch parních létech je tam příjemná teplota, jelikož ty stěny si udržují svoji relativně nízkou teplotu, ale ne tak nízko, abych se tam necítil příjemně. Jsou nějaké limity třeba na konstrukční výšku nebo na materiály, které se dají použít na tu povrchovou úpravu? Jak jsem říkal, takový nejběžnější systém v současné době je od nás použití registru, to jsou hliníkové folie, v kterých už je přímo zatavena trubka, která je z polybutenu, kvalitní odolný materiál, nejvhodnější pro toto řešení. A tyto rohože se připevňují na klasickou sádrokartonovou nosnou konstrukci a teprve potom ji ten sádrokartonář zaklopí. Takže tam není požadavek nějaký speciální na něco extra. Musí tam být samozřejmě konstrukčně umožněna výška pro vytvoření toho podhledu jako takovýho. Ale a to je kolik? Protože samozřejmě si umíme představit skladbu podlahového vytápění, že jo, dobře, tak jo, ale pořád je to nějaká tloušťka, tak jak jsme pohybujeme tady? My vyžadujeme, aby jsme tam pro umístění těch rohoží a pro nějakou manipulaci při montáži měli aspoň 10 cm v místech, kde se umístí rozdělovače, protože tak jako u podlahového vytápění to stropní chlazení má někde rozdělovač, ten rozdělovač se také nejčastěji umístí právě nahoru do toho podhledu, tak se třeba dělá v chodbách, kde nechladím a podobně, tak tam vyžadujeme aspoň trošku, řeknu, 5 cm víc, takže 15 cm. A jak to je s regulací? Protože víme, všichni si umí představit regulace podlahového vytápění, jak tady regulace probíhá stejně a máme tam nějaká čidla třeba na hlídání rosného bodu nebo něco takového? Přesně tak. Regulace vypadá obdobně, to znamená na tom rozdělovači, sběrači, se umisťují termostatické hlavice, které jsou pomocí termostatu, které je zase v každé místnosti umístěn, regulovány, to znamená otevírám, zavírám. A zároveň v každé místnosti je umístěno čidlo rosného bodu, který aktivně hlídá právě to riziko té kondenzace. To znamená, v momentě, kdyby na tom čidle začalo něco nepatrně kondenzovat a to čidlo se vždycky umisťuje na přívodní trubku, nejstudenější trubku do té místnosti, tak regulace dá pokyn k uzavření té větve a prostor se poté o něco oteplí, trubka se oteplí, přestává mi kondenzovat a zase se může pustit chladná voda do systému. U těch bytových domů tam si myslím, že je to jasné, protože tam ty konstrukční výšky těch místností jsou jasné, ale pokud bychom měli třeba nějaké kancelářské budovy, kde by se nám to samozřejmě také hodilo, tak tam samozřejmě se můžeme dostat na různé výšky, protože některé kanceláře prostě, já nevím, umím si představit lofty, já nevím co, kde prostě ty výšky jsou větší. Máme nějaký limit na tu výšku, nebo jak se to se prostě normálně spočítá, jako se počítá u podlahovky teplo ze spoda, tak tady se počítá stejně ze zhora chlad? Přesně tak. Vycházíme z nějakých chladicích výkonů přepočtených na metry čtvereční. Takže v podstatě my jsme limitovaní pouze tou plochou. Nejméně příznivě samozřejmě budou vycházet místnosti, které budou relativně malé, co se týká půdorysné plochy, a budou mít poměrně vysokou teplnou zátěž, například velkou prosklenou, neodstíněnou plochu a podobně. Mm-hmm. Tam se dostáváme do nějakých limitů, jak takový prostor tímto systémem uchladit. Ale pokud zmiňuješ zase ty větší prostory, a řeknu i ty kancelářský, tam většinou to funguje v souvislosti se vzduchotechnikou. To znamená, tyto systémy jsou zřízeným větráním navrhovány a dost často se používá nějaké předchlazení nebo předehřev do té vzduchotechniky jako takové, takže výkonově se tam pak dá takzvaně hrát s těma poměrama, kolik výkonu chladícího přenesu vzduchotechnikou a kolik tím plošným systémem. I takto se to většinou navrhuje jako nějaký podíl plochy versus vzduchotechnika. Ty jsi říkal, že jsou to vlastně nějaké folie, v tom je to potrubí. Všichni víme, že když se pokládá kladecké plány a podlahové vytápění, tak je to vlastně rozpočítáno po té ploše a pak jsou nějaké části, kde se třeba zahustí, protože je to poblíž okna, protože je to prostě, aby jsme vykrývali ty potřebné výkony. Jak je to tady u toho chlazení? Tam jsou ty rozteče jasné, nebo taky se tam nějak zpracuje s tou vzdáleností potrubí? Pokud budu mluvit o tom systému s těmi rohožema, tam je ty rozteče jsou daný.
V podstatě vychází se z toho, že standardní konstrukce sádrokartonová, to znamená ty CD profily, na který se sádrokartony připevňují, mají osově rozteč 50 cm, takže ty naše rohože mají šířku 490 mm, aby tam byla nějaká vůle, a dělají se různé dílky. Takže my v rámci přípravy kladežského výkresu, a to připravujeme my, takže my zajišťujeme, náš projekční tým zajišťuje tento servis, to znamená, jsme schopni připravit daný projekt i v podobě toho kladežského výkresu. Vyskládáme z těch prvků v podstatě jakýkoliv půdorys, včetně toho, že když je potřeba někde vynechat místo právě na nějaký prostup pro vzduchotechniku, prostup pro vystavěné světlo, tak toto my vyskládáme v podstatě ze stavebnicového dílu. A ty díly se vyrábějí víceméně na sklad, takže není tam ani nějaká dlouhá dodací doba. V podstatě spíš z logistických důvodů uvádíme týden 14 dní a máte to na stavbě. Takže to je další výhoda. I v dnešních časech máte na skladě? I v dnešních časech dokážeme být takto pružní. Aha. Mě na tom zaujalo, co jsi říkal, že vlastně vy navrhujete, to znamená, vlastně od zákazníka k vám jde jenom ty potřebné výkony, které jsou, nebo ty tepelné ztráty, nebo tepelné zisky, které je potřeba vykrývat. A vy děláte návrh, včetně projektu? My připravujeme dvoustupňově nejdřív nějaký orientační návrh, kdy vycházíme vyloženě jenom z nějakých půdorysních ploch. A pokud se zákazník rozhodne, ano, chci to realizovat, tak připravujeme kladežský výkres. Uh-huh. Součástí kladežského výkresu jsou podrobné výpočty, čili já mám spočítáno, kolik hladicího výkonu dostanu do každé místnosti, jaký tam potřebuju průtok, jak je pak potřeba nastavit regulačně právě rozdělovač a sběrač, a jaký mám požadavky na to, abych měl jak silný oběhový čerpadlo, abych překonal celkový ztráty v tom systému. Takže úplně vše, co je potřeba pro to, pro samotnou realizaci nebo návrh těch dalších prvků. Je tam nějaký limit třeba na počet větví? Nebo to se prostě vyskládá, podle toho budu mít rozdělovač a podle toho budu mít zdroj? Budu mít tolik počtu kusů po rozdělovačů, jak velkou budu mít plochu, takže ano, máme rozdělovače, řádově 15 okruhový, dokážeme vyrobit ještě víc okruhů, protože my používáme segmentové rozdělovače na tento systém, ale v podstatě, jestli se vystačím s jedním rozdělovačem, s více rozdělovači, je to dáno potom samotným tím projektem a to je součást zase toho výpočtu, který mi řekne, sem překračuji nějaký limit, nebo se tam vejdu do toho limitu. Tím, že si vlastně pořizuju, když to řeknu dva v jednom, protože si pořizuju vytápění i chlazení v jednom systému, tak existuje nějaké srovnání třeba s podlahovkou, protože tam mám pořád jenom to vytápění, ale to teda musím vykrývat nějak jinak a něčím jiným. Tak jak vychází to cenové srovnání? Dva v jednom levnější než jedno a druhý? Řeknu to takhle. Obecně stropní systém, když ho budu porovnávat s podlahovkou, vychází dráž, co se týká pořizovacích cen, řádově 2,5x, s tím, že v podstatě, pokud použiju ale stropní systém, kterým budu i topit, tak už nemusím pořizovat tu podlahovku, jasně, takže nějaká úspora pak tam může být. Často se lidi ptají, jak můžu topit ze stropu, tak v podstatě je to princip sálavého vytápění. Jinými slovy, tady nejdříve ohřívá, i ten strop ohřívá ostatní povrchy a ty pak následně ten vzduch v té místnosti, takže pokud by se někdo detailně zabýval rozvrstvením teploty po výšce místnosti, zjistíte, že je to u podlahy podobné, jako když bych použil třeba radiátorový systém. Mm-hmm. Dokonce ty radiátorové systémy díky cirkulaci vzduchu v místnosti pak ochlazují trošku víc tu podlahu než ten stropní systém. Mm-hmm. Takže tam se dá najít úspora. Pak se taky dost často dělá to, že když mám třeba dvoupodlažní objekt, tak v přízemí se použije pouze podlahovka v tom druhém nadzemním podlaží, to, co je vlastně pod střechou, ať už je to šikmá nebo rovná střecha, se použije pouze strop. A vlastně já těma aktivníma plochama lépe ohraniču ty nejvíc zatěžované konstrukce, to znamená ty, co sousedí tam, s exteriérem nebo s tou nosnou zeměnou, více chladí. Takže tahle kombinace pak je taky jako výhodná. Výhodná je v tom případě, kdy mám ten jeden zdroj, který toto umí, takže není tam nic složitýho, jeden zdroj, jednou s ním topím, jednou s chladím a jdu jakoby jednou vodou. Co se týká parametrů té topné nebo chladící vody do celého systému.
Já děkuji za vysvětlení tohodle vašeho systému dva v jednom, který samozřejmě z hlediska toho, že léto je čím dál delší a čím dál teplejší, tak si myslím, že to je hodně zajímavá záležitost a v kombinaci s nadějnými tepelnými čerpadly ještě víc. Tomáš, já děkuji za rozhovor. Taky děkuji. A vás, milí diváci, protože vím, že se na nás dívá řada energetických specialistů a projektantů, tak vás určitě napadají otázky, jak vlastně tyhle ty systémy zapracovat do průkazu energetické náročnosti budov. A na to budeme hledat odpověď i s panem Pavlokem na konferenci Energetická náročnost budov 1. prosince 2021 v Praze na živé konferenci, takže na konferenci si ještě můžete přihlásit. Rádi vás tam uvidíme a dostanete odpověď i tady na tu část, jak zapracovat takovéhle velkoplošné systémy do průkazu energetické náročnosti budov. Pokud na konferenci nemůžete, tak určitě v FV Plastu máte dveře a maily otevřené a můžete je samozřejmě využít. Takže v tuhleto chvíli děkuji ještě jednou za rozhovor, zůstaňte s námi, protože už se sem blíží kolega a téma bude trošičku zestavařiny, protože budeme se bavit s panem inženýrem Nechebou o BIMu. Takže zůstaňte s námi.